son, this must be a Skanks exclusive. Naskočili na mě ve dvě, ale dob je dávno ve mně, takže mi lízejte prdel nebo do prdele děte. Klidně to řekněte dětem, že jsem teďka sitý fetem, stejně začnou taky bitch, uvidíme po pár letech. A když se bojím chodit ven, tak mám za zády kvér. Vytáhnu vzor 58, nedělá mi to problém, i když vím, že to není vůbec fair. Going poslat zmrde, vykillím to everywhere. Motherfucker. Jsem i mafaka. Takže vemu píčo razor, otevřu si žíly, serum na tvůj názor, terej povídaš jak blázen, asi tě utopím zmrde. V dálce vidím bazén, otrávím tě chlastem, mrnu s tebou na zem a pak si tě vyfotím, ale skočím z paneláku, přežiju to, nabiju to, uteču pryč, po cestě potkám bitch, co vypadá jako snitch. Pozor píčo, na hlavu ti letí míč, dám ti kličku 1, 2, 3 asi v píč.